Dobrý den, vítám vás na diskusním semináři Svolčnosti pro trvalé udržitelný život s názvem České předsednictví v Radě Evropské unie v oblasti životního prostředí a klimatu. Jako první vystoupí doktor Jan Dusík, náměstek ministrině životního prostředí. V minulosti zastával mnoho dalších funkcí. Byl například spoluzakladatelem ekologického právního servisu, Víckrát již pracoval na ministerstvu životního prostředí, včetně funkce ministra v letech 2009 až 2010. Vedl také regionální kancelář Junet pro Evropu mezi roky 2014 až 17 a byl výkonným ředitelem UNEP pro Arktidu a Antarktidu. To bylo v letech 2018 až 19 od roku 2020 působil ve World Wildlife Fund. Předávám slovo panu doktoru Dusíkovi. Šesti měsíců českého předsednictví zajistit. My bychom rádi, kdyby se podařilo během českého předsednictví dojednat, dojednat schodu s Evropským parlamentem na té legislativě, ale závisí to tedy zejména na tom, kolik, kolik případně zůstane otevřených bodů za, za předsednictví francouzského, kdy Evropský parlament se shodne na té podobě legislativy, a také, jak daleko bude ta podoba dohodnutá v radě a v parlamentu, protože eh, tak, jak vlastně eh, to ukládá procedura eh, dohodování v Evropské unii, tak eh, ty dvě instituce mezi sebou musí najít schodu společný, eh, společný jmenovatel a ještě se shodnout s Evropskou komisí, která je vlastně předkladatelem. Takže to, to určitě je hlavní náplň toho, co nás bude čekat. Eh, na balíčku Fit for 55, ale je možné, že tam nejdřív budeme muset tu dohodu na úrovni rady dosáhnout a tím se budeme zabývat v té první části předsednictví. Jsou tam samozřejmě nejenom specifické technické otázky, ať už klimatu nebo energetiky, ale jsou tam i významné otázky financování, ať už je to, ať už je to sociální klimatický fond nebo nebo omezování, omezování ex, dopadů exportu. Takže je to skutečně průřezová agenda. Druhým pilířem, kterému se chceme věnovat a na který budeme krást důraz, je, je oblast ochrany přírody. Zase jedna paralela s rokem 2009, kdy jsme se pokoušeli vykopnout, vykopnout míč v oblasti ochrany půdy. Tehdy se to nepodařilo kvůli protestu některých členských států vlivných. Teď ta situace vypadá nadějněji a právě ta vazba mezi, mezi přírodou a klimatem je něco, co si myslíme, že, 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 je teď důležitý moment pro to, aby se toto začalo řešit. Do toho Adaptace na změnu klimatu. Opět změna klimatu postoupila za tu dobu výrazně ku předu, nebo jak to, jak to vydefinujeme, ale ten význam vlastně celé vazby mezi, mezi přírodou a klimatem vzrostl. A třetí element, který do toho přichází, je takzvaná nature restoration law: Zákon o, o obnově přírody bych to asi přeložil. A to je návrh, který očekáváme že by příští týden měla Evropská komise zveřejnit a chtěli bychom tedy se mu aktivně věnovat. Tato dvě témata, to znamená Fit for 55 a Příroda, budou také takovými stěženími tématy neformální Rady ministru životního prostředí, která proběhne tady v Praze od 12. do 14. července a k ní se přidají ještě některá další témata, ale Skutečně toto je, toto je to dvoj téma, které, na které budeme dávat důraz. Třetí oblastí, která je tady vidět jako velký, velký blok, ale to je spíše, spíše, aby se to vešlo, než co do významu. Ty, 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 ty oblasti jsou v zásadě stejného významu, a toto konkrétně je tedy oběhová ekonomika a snižování znečištění. Je tam celá řada legislativních návrhů, kterým se budeme věnovat, ať už existujících, nebo které víme, že přicházejí. Poměrně intenzivní jednání budou o nařízení k bateriím, dále přeshraniční pohyb odpadů a související mezinárodní agenda Evropské unie. Směrnice o průmyslových emisích je velmi náročný, náročný předpis, a pak jsou tam ještě vlastně se dopracovává, nebo bude se dopracovávat během českého předsednictví schoda v oblasti ozon poškozujících látek a F-plynů. A věc, na kterou chceme dávat velký důraz i s ohledem na českou situaci, je kvalita ovzduší která, kde bychom měli mít nový návrh směrnice, který komise teprve připravuje a který představí, představí v říjnu, tak bychom chtěli vykopnout tu diskuzi, včetně konference, kterou tady budeme, budeme hostit v Praze. A takové specifické téma, které bychom také chtěli na, otevřít a uvidíme, jak se dál bude vyvíjet, je znečištění světlem nebo světelné znečištění, které zatím jako svoji regulaci nemá. Tak, jestli můžu další ten slide. V celé podobě. Děkuji. Uh, ta oblast životního prostředí je specifická i v tom, že uh, má zhruba stejně intenzivní uh, části vnitroevropskou a globální. A dalo by se říci, že v tom období toho českého předsednictví nadcházejícího ta globální nebo multilaterální bude mít ještě větší váhu. A to mimo jiné z důvodu, že celá řada mezinárodních jednání, které byly naplánovány na předchozí dva roky, se odsouvala, odsouvala, odsouvala kvůli COVIDu a teď se předpokládá, že by, že by měly nastat v tom nadcházejícím půl roku. Takže my tam máme zhruba 25 akcí, kde Česká republika jako předsednictví rady bude zastupovat Evropskou unii na globálních jednáních. A to včetně klimatické konference v šejku, biodiverzitní konference, která zatím stále ještě nevíme, kdy a kde bude, protože má být v Číně v srpnu a pravděpodobně bude jindy a jinde. Ale jsou tam i další konference, montrealský protokol, CITES a celá řada dalších, ministerský proces životní prostředí pro Evropu na evropské úrovni. Takže ta, ta agenda, kterou, kterou předsednictví obospadařuje na, na té mezinárodní úrovni, je, je, také velmi široká a budeme se, máme, máme, na to týmy, které se tím zabývají. A samozřejmě doufáme, že, že tedy ta situace, která byla s dopady covidu, se nebude opakovat, protože je evidentní, že ten pokrok v mezinárodních jednáních se dosáhnout virtuálním způsobem pouze do určité míry a i proto došlo vlastně k odložení těch závěrů, například biodiverzitní, kdy všichni říkají, ano, už potřebujeme mít nový rámec do roku 2030, ale už to říkáme dva roky, protože vlastně nebylo možné se fyzicky sejít a, a dohodnout. Takže to je ta globální část a dostávám se k poslední části toho svého úvodu, jestli můžu další slide. A já už jsem některé, některé, ty akce zmínil. Zmínil jsem neformální radu ministrů životního prostředí 13. a 14. července, která bude takovým prvním ostrým, ostrým testem. Je to vlastně doplňkové fórum k formálním zasedáním rady ministrů, které jsou potom 24. října a 20. prosince. V říjnu je to Lucemburg, v prosinci je to Brusel a kde se vlastně dojednávají legislativní návrhy Evropské unie. Takže my na každou, každou, z těchto rad připravujeme tedy program toho, kam předpokládáme, že dojde projednávání těch jednotlivých návrhů a schvalují se tam také mandáty pro, pro, ty globální konference. Takže to jsou takové mezníky uvnitř, uvnitř Evropské unie. Specifická akce propojení, propojení témat Ochrany přírody, obnovy přírody, adaptace na změnu klimatu a ochrany půdy, bude 13. a 14. září tady v Praze konference on designing resilient landscape. Nebudu se pokoušet překládat, ale je to právě o tom, o tom propojení agent a posunutí tématu systematické ochrany půdy a krajiny jako podpory řešení pro klima jsou tady některé ty globální konference zmíněné uh, a konference o ochraně ovzduší v Praze 24. Říj, listopadu, kde si představujeme tedy uh, takovou první substantivní diskuzi o, uh, o, novém návrhu směrnice o kvalitě ovzduší. Takže já bych asi na úvodní představení toho programu uh, bych tady skončil, ale samozřejmě jsem připravený se účastnit v diskuze a Těšíme se na tu diskuzi. Možná bych to uzavřel tím, že jak ministerstvo životního prostředí, tak, tak celá vláda věnuje poměrně velké úsilí i naslouchat, ať už jednotlivým členským státům, tak i, i stakeholderům. A vím, že proběhlo několik jednání i s nevládními organizacemi, takže určitě ta otevřenost tam je a bude platit i během předsednictví.